Jinak tady vidím samý prťouse. Jak to? Tady, hele. Tudy. To je taky takové prťous. No, i když tenhle už je... No, už si na nás brousí zuby. Nešahej tam, nebo to prokousne. Ten má zuby, podívej, ten má klofáky. Ten si je nečistý. Je bílej, hele. A válí si šunky. Podívej se. To je, hele. Tum, tum. Máme je nad tebou. Ale má nějakou hezkou tu ploutvičku, ne, nahoře? Malou. Tu žraločí takovou vždycky, jak kouká z té vody. Mají malinkou. Myslíš, že tady budou ještě nějaký větší? Ale tam má jeden plavák. Gábinku, jak si ti to líbí? No. Tady je rak. No jo. Je, hele, jak se tady otírá. Nám říká čau asi. Hele, on mě pronásleduje, rádo. Já se mu líbím. Že jo, viď? To netváří se jako kámoš. Hele, a já za ním tady dál, oni jsou jak mrtví, jak takový sluneční ani ne to. Naše. Dva kámoši. Kámoši, Tohle tomu říkám super. To je jako super žralok. Už na tebe kouká, ale vypadá to, že jsem ho přestala bavit. Hroši. tady bych nechtěl plavat. Teď kdyby se na nás vykák. Pane Nionio, jak se ti to líbí? Bojí se u nich. Ale mají jich tady docela hodně, ne? To by mě zajímalo, jak je pochytali. Ujoj se, ale těch je. Ještě furt za Proč nejedí ty ryby okolo nich? Blížíme se do nějakých... Chudák není tu, hej, jsem tak leží. Gábinku, Gábi. OK. Mami, máš kamaráda na tebou. Ale on je velký. Lochty. To musí být hrozně silný sklo. Vidíš, furt za tebou